Nazdárek, tady Marek a Lojza u dalšího videa a dneska jsme tu s Jindrou. Čau. A dneska bude Chinga Challenge. Budeme posilovat prvně skillovejma a pak si budeme postupně přidávat nějaký... Ale to je dvě... ne. Kolik to je kilo? Dvě a půl má ta tyč. Takže dejme 3,5, 4,5 kila. A po dohromady? 4,5 kila dohromady zatím. Ale i s těma půl kilovkama. Tak to je... 5,5 kila dohromady. Jo. Zhruba. A pak ještě můžeme přidat aktovku. Aktovku nebo nějaký věci. Tak jo, jdeme na to. Mám začít? Jo. Tak jo. Tak pojďme s těma kilovkama teda, aby se neřeklo. Tak jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, takže tu debilní televizi vypnou. 6, 7, 8, 9. Au. 10, 11, 12, 13, 14, jak Jindra prostě čumí. 16, 17, 18, 19, 20, nečum tak dělat. Já koukám do foťáků. Jo, jo. To tady naskakují ty mega 190, mega 192. Tak můžeš natáčet 17 minut. A možná tam budou i střihy nějaký. 30. Na jednu ruku, pojď ty vole. Takže na pravačku, pojď. Tak jo. No. Na dva. Jsme jí dal 30. 3, 4, 8, 9, no, začíná terminátor. Mhm, úžasný. Nevíš kolik? Ne. Teď máš 13. 14. Tak jo. 31. Jste viděli, jak je těžký. Tak už je tam 4,5 kilo. Ještě jedno. 50. Yes. Sedeš na to? Ne. 31. 52. Poser se. Jo, a teď to bude na levačku. Pojď, Jindro. Ty to bude na levačku, píčo. Takže Mára posiluje na levou ruku. Tak pojď, raz, dva, tři. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mára říkal předtím, že lidé máš úplně rambousek, ty vole. 22, 23, 24, 25, 26, 27,
28, 29, Andy 30. Takže Jindra na levačku, schválně jak to dá. Já jsem nedám ani 10. Tak pojď. Raz, dva, tři. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý. A tady už se začíná těžké, u desátýho. Jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, šuline, patnáct. Ale ještě, dej to tak normálně jako normálně. Sedmnáct, už to nejde. Osmnáct, devatenáct, dvacet jedna, dvacet dva, dvacet tři, dvacet čtyři, dvacet pět, nechci mít autorský práva, dvacet šest, dvacet sedm, dvacet osm, no může se to stát, dvacet devět, třicet, jo. Šuli, ne, 41, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 39, no dobře, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. OK, OK. Mára právě nandává... Ty jsi svině. Mára právě nandává další kilo. Kilo. Ne, jedno kilo. Taky. Takže kilo. Promiň. Tak jo, na pravačku dáváme, tak jo. Já jsem se tak prosvědčil. Čekaj, já jsem se... Raz, dva, tak. Tři. Jedna, dva, tři, čtyři. Počítej se zase na pět. Tak jako až na Terminátora? Počítáš si to? Jak to znáš, ty vole? 16, 17, 18, 19, 20. Dáme challenge, dám 35 aspoň. Jo, vždycky se musíme prostě... Jo, kdybyste viděli, že třesu nějak s tím mobilem, pak mě bolej ty svaly. 24, 25, 26, já vám pak ukážu Márovi žíly, ten je mal prostě vystoupit. 29, pojď Máro! 30, teď to je prvé 30. 31 teda. 32! 30! 30! 30! Ne! 32! Teď vám ukážu Márovi žíly. Je nějak na světlo? Ukaž kámo. Jo, tam je teď to vidět, kámo. Takhle, počkej. Jsou žili jako svině, vole. Čum, ještě druhá? To tam moc... Jo, mám ty, vole. Vidíte? Prostě. Já, a teď čumte prostě. Počkej, jestli udržím. Čum na moje. Já tam prostě nemám nic. A tohle posiluju docela často. Víš? Nic. 32. Pojď ty kamo. Ty vole, my natáčíme pořád, Jindro. To je jedno, tak pokračujeme. Tak jo. Ochu. Tak pojď, raz, dva, tři. Hej, ale pro mě to nevýhoda docela, já jsem jich udělal 61. Jo, takhle. Já budu rád, když vydám 20. Kolika teď? 11? Teď. Ty vole, ta ruka bolí jako svý. No, to nejlepší.
Já už jsem to u toho 33. nemohu zvednout. 20, 25, 22, 23, jsi prdeli. 24, 25, 26, už to nejde zvedat, vole. 27, 28, 29, 30, ser na to, vole. 31! Jdra ser na to, vole. Ty už to nedáš nahoru. 30! Už ser na to. 31! Ne, on mě prostě chce překonat, vole, o ten jeden. Ser na to, už to nedáš, vole. Ty nedáš. Už to houpeš nahoru, vole. Tak, teď Mára půjde na levačku. A typoval si, že jich dá maximálně s potížema 10. Já jich dám 5. Já nevím, jak pak chcem dělat s tou aktovkou, když váží 11 kilo. To bude 13,5, vole, mi včera váží. No tak budem zvedat dvěma rukama. Raz, dva, tři. Sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, 20. My jsme s Jindrou úplně na sraču, teď musíme odpočívat úplně brutálně, ty vole. Já taky jsem úplně v prdeli. Fakt, že jo, ty jo, vidí Jindro. Tak Jindra jde na levačku. Jde úplně v prdeli. Zrcadlo. Já se nebo ne, tak jde, tak jdu natáčet, ale tady se sežel. Dobrou. No ty vole, já se lek. Tak pojď. Jsi tam vyrezervoval, vole? Já jich dám 5, tak končím prostě. Tady mám ještě tu aktovku, ona už to celá. Ono už by se to blbě stříhalo. 6. 8. Ne, prostě kolik budu moct, jo? 12. 20. No, stoš! Já jí dám 20. Zase, ne? Jdi do. 5, 26, 27, 28, 29, 30. Jdi do prdele. 3. Takže, teď beru. Já jsem to zapnul, jak jsi říkal, raz, dva, a já jsem to zapnul, a ty jsi řekl. Fakt? Hele, 13,7 kg má tahle ta taška. Můžem to dojít zvážit? Ty bo, dvěma rukama, já jsem to vážil. No tak ale jen musíme. Tak jakoby... Ros! Vážně těžká. Ej, vážně těžká. Ust. Deset, jo? Deset. Je pravda, že jsem se trošku zmýlil, bylo tam 9 kilo. Takže... Tyve, teď nám to zaslu, tak počkej, ještě jedno. Ta svině. Aby se nám mělo věřit, bylo to přesně 9 kilo, tak jsme se trošku zmýlili, protože já jsem fakt vážil včera a měla 13,7 kg. A ty z toho vyndáš, počkej, ty z toho říkal, že jsi vyndával... No, učebnice a papíry jsem vyndával.
Trošku víc koberec. Až ten koberec. Jo, ok. Tak jo. Já jsem jich dělal 10 a teď jde na to Jindra. Máš majstrštíko. Koberec, co? Ano. Sklep pod mým pokojem. Tak pojď. No a ti natáčím se živým přenosu, kam. Tak jo. Děkuji, já to neunesu. Ale to vystříhneš. Co mám vystříhnout? Jo, vystříhat, já jsem zapomněl. Mám novou aplikaci, hajzle. Že tě celou dobu natáčím, ale jako v pohodě. Otočí se a řeknu ti, že tady jsem udělal stovku. Hele, máš na to minutu a 21 vteřin. 2, 3, 4, 5, 6. Hele, kde je to 5? 7, 8, 9. No, tak to je jenom plás 10, 11, 12, 13, šuline. 14, 15. Tak 15. Tak jo, tím, abychom to završili, tím a tím komplítem, Jindra tady dělá nějaký bubínky, hubínky, dadánky. Ok, takže doufám, že se to dělo líbilo, dávajte like, odběr. Ale kokotem. Dávajte napít, svobodnej. Dávajte like, koment, odběr, slušný koment. A nezapomeňte, když dáte 30 lajků, tak Mára vám ukáže, jak mi na čtyřkolce jezdí po zadním kole. Vážně, dneska mi to ukazoval. Nedělám si prdel. To bez stříhnu. Ne, já si fakt, že nedělám prdel. Vážně vám to. Možná jo. No nic, mějte se a... ukáže vám, jak tunil čtyřkolku. Jak jsem ji tunil? No, ale kámo, mějte se a čau!